Duch minulých Vánoc princezny Lociky. Nastal čas radosti a veselosti. Locika měla prožít své první Vánoce na zámku u rodičů. Předtím trávila všechny Vánoce zavřená ve věži z Gotel. Zámecké chodby byly vyzdobené cesmínou a lokajové přinášeli vánoční stromeček. Všichni se snažili šířit sváteční náladu. Dokonce i ti největší mrzouti z města se tvářili vesele. Ale v královské rodině se přece jen našel někdo, kdo sváteční náladu nezdílel. Samotná Locika. Ani nápad, vrtila hlavou. Já a slavit Vánoce? Nikdy. Cože? Vyhrkl Flynn. Proč pak nechceš slavit nejkrásnější svátky v roce? Nejkrásnější? Divila se Locika. Nechtěl si spíš říct nejstrašidelnější? A Locika začala Flynnovi vyprávět, jak vypadaly Vánoce z Gotel. Tak za prvé, začala. Jsou tu ty příšerné vánoční koledy. Gotel mi je zpívala non-stop celé svátky a já nesnáším to vrčení a krákání o děsivých věcech. Flynnovi se to nezdálo. Vždycky slyšel o vánočních koledách jen to nejlepší, ale nechal Lociku pokračovat. Gotel mi taky vyprávěla o Santa Clausovi, zlém vánočním skřítkovi, který v noci chodí za dětmi do pokojíčků a krade je rodičům. Já jsem potom celou noc nespala. Locika vzdychla a pokrčila rameny. Proto asi nemůžou děti večer před Vánoci usnout, že? Tak to ale není, namítl Flynn. Vánoce takové vůbec nejsou. Už mu bylo všechno jasné. Gotel Lociku schválně na Vánoce strašila, aby jí nahnala ještě větší hrůzu ze světa mimo věž. Usmál se a vzal Lociku za ruku. Víš co? Navrhl jí. Ukážu ti, jak vypadají Vánoce doopravdy. A hned. Flynn vzal Lociku na procházku do městečka. Locika se trochu bála a Flynn jí musel uklidňovat. Jen se podívej kolem sebe a poslouchej. Připadají ti tyhle svátky strašidelné? Prošli kolem skupinky dětí, které zpívaly vánoční koledy. Jejich zpěv zněl sladce a slova byla plná radosti a naděje. Tyhle koledy se vůbec nepodobaly těm, které Locice zpívala Gotel. K Locice přiběhl malý chlapec a v rukou držel balíček převázaný zlatou stužkou. Veselé Vánoce, princezno Lociko, vyhrkl. Tohle jsem vyrobil jen pro tebe. Ale Locika si od něj dárek nevzala. Výbušný balíček, vykřikla vylekaně. Všichni se schovejte. A sama hned skočila za kamennou zítku. Po chvilce opatrně vykoukla ze své skrýše. Flynn a děti na ní s údivem zírali. Nemáš se čeho bát? Řekl jí Flynn a rozbalil balíček za ní. V něm byla ručně upletená korunka z chvojí. Locika opatrně přišla k Flynnovi, vzala si od něj korunku a nasadila si ji na hlavu. Takže tohle byl vánoční dárek? Zeptala se, jako by v životě žádný dárek nedostala. A ne výbušný balíček? Klekla si k chlapci a vzala ho za ruce. Moc ti za něj děkuju. Flynn pak Lociku zavedl k velkému vánočnímu stromu na náměstí. Měšťané ho společně zdobili koulemi a barevnými řetězy. Locika ukázala na vrcholek stromu. Tam nahoru musíte přidat ještě mnohem víc talismanů, radila měšťanům. Jinak zlé vánoční duchy nezaženete. Vzala do ruky jednu z ozdob. A nevím, jestli ty talismany vypadají dost strašidelně, aby se jich duchové lekly. Flynn si vzal Lociku stranou. To nejsou talismany, ale ozdoby, aby ten vánoční strom prostě vypadal hezky. Locika se tvářila zmateně. Ale jak tedy zaháníte vánoční duchy? Flynn se neubránil smíchu. Tak dobrá, jdeme na další lekci.
Vrátili se na zámek a Flynn předčítal Locice z několika knih o Vánocích. Vida, zaradoval se a poklepal na knihu v červenozelených deskách. Z téhleté nám četli v sirotčinci, vidíš? Žádní zlí vánoční duchové nejsou a Santa Claus je hodný a všem holčičkám a klukům rozdává na Vánoce dárky. Flynn ukázal Locice obrázky usmívajícího se vousatého muže s pytlem plným dárků. A rozhodně nekrade rodičům děti. Locika a chameleon Pascal si vyměnili pohledy. Když si pomysleli, že každé Vánoce se tiskli k sobě u krbu a báli se usnout. Takže děti nemůžou večer před Vánoci usnout, protože se těší na dárky? Zeptala se. No jasně, přikývl Flynn. Takže když už víš, jaké jsou Vánoce doopravdy, nechtěla bys je letos napoprvé oslavit s námi? Ano, rozzářila se Locika a hned přiložila ruku k dílu. Brzy na Vánocích bavilo úplně všechno. Hlavně to, oč celé ty roky ve věži z Gotel přicházela. V zámecké kuchyni pomáhala péct desítky plechů cukroví a stovky vánoček. Naučila se zpívat z paměti každou vánoční koledu, kterou zaslechla. Na zámku ozdobila každý neozdobený kousek girlandami a stužkami a poprvé v životě vyráběla krásné ozdoby místo strašidelných talismanů. Nakonec vlastnoručně zabalila dárky pro všechny členy rodiny. A nemohla se dočkat, až budou Vánoce a oni ty dárky rozbalí. Než přišel štědrý večer, byla Locika unavená, ale moc a moc šťastná. Její rodina se sešla u vánočního stromečku. Locičin otec, jeho veličenstvo král, pronesl přípitek. Celé roky jsme s královnou na Vánoce cítili v duši smutek, protože naše rodina nebyla pohromadě. Královna pozvedla číši a dodala. Ale teď, poprvé ode dne, kdy ses narodila, Lociko, jsou tyto svátky šťastné pro všechny z nás. Locika radostně přikývla. Nedovedla si představit nic lepšího, než Vánoce v kruhu milující rodiny a u plápolajícího krbu. Locika spokojeně vzdychla a svalila se na pohovku vedle Flyna. Děkuju ti, usmála se na něj. Za všechno. Vlastně bych spíš měl poděkovat já tobě, přiznal Flynn. Víš, tohle jsou moje první Vánoce ve skutečné rodině. Celé ty roky v sirotčinci jsem věděl, jaké by Vánoce měly být, ale nikdy nebyly doopravdy šťastné ani veselé. Až teď. Flynn a Locika seděli u krbu a čekali na štědrý večer, ale než se ho dočkali, Locika usnula. Flynn se usmíval. Po všech těch děsivých Vánocích ve věži si rozhodně zasloužila klidné svátky. Byl to nádherný štědrý večer. A před sebou měli takových štědrých večerů ještě spoustu.